Ahoj, já vás zdravím, tady Minecraft se srovnat a vítám vás u tohle streamu. Promiňte za ten začátek, prostě to trošku trvá to připravování. A sebou tady mám... Pozdrav. Čus! Ano, je to zase Legi, to poznáte podle hlasu. A já vám ten text tady už dám pryč. Tak. A... Ahoj, já vás zdravím, tady Minecraft se srovnat a vítám vás u tohle streamu. Promiňte za ten začátek, prostě to trošku trvá to připravování. A sebou tady mám... Myslím si tady stopnu, ok? A zapnu vám tady záznam hry. A jdem MCčko, na, jako, na jaký půjdem server? Třeba na SGčka, pojď. Text tam je vyplay, pojď je. Teď já nevím, jak to tady vidíte, já tam na OBSku to na druhé straně mám hrozně lagovaný. Ale to se laguje vždycky, já ho tady zmizimaluju. Můžeš mi kouknout, jaký to je na streamu, jestli se to tam laguje, nebo je to v pohodě. Zatím se to tam laguje. Ok, tak čekaj chvilku. Rekonektni si stream. Jo, če... Dobré, už je to fóho. Ok, pojďme. Tak jdeme na jaký server půjdem? SGčka. SGčka tady, jo, sorry, já jsem to předtím nevnímal, víš. SGčka, já vám zase se musím hodit ten, jinak byste viděli moje slovo, tak já vám tady hodím takhle zase... Kurva, internet jsem nechtěl zapínat, pojde. Přes OBSku vám tady zasadím vypnu snímání hry. Záznam obrazovky a dám vám tam obrázek zas. Bum. Jinak lobby 2. A teď já si zalognu. OK, nestihl jsem se přihlásit. Dobrý, skočím do portálu a už to jim to odkryju zas. Lobby 2 jo, když tak. Kamo, mě se to vůbec nelaguje, když streamuju. Vůbec. Vidím. Když tak lobby 2 jo, kamo. Obrázek vypnu a zase vám dám záznam hry, tak. Teď zase můžeme hrát i MCSko v pohodě, teď to dobrý. Já jsem na lobby, ti to řeknu, na lobby, tak já jdu na lobby 2. Proč já jsem vám tady zaplý to OBSko, já jsem zapojil nám furt vypínat, potom se to laguje. No dobrý, ok, mám to zaplý, na jaký teda jdeme? Jsi na lobby 2? Jo, za tebou. Tady, ty mě asi nevidíš. Víš, ne? Nevidím, tak pojď. Tady, stůj! No? Tady. Ty máš vyplý hráče? Nemám. Před tebou. No, prostě, já tě nevidím. Ok, tak do jakýho jdeme, co jdeme na? Na UHCčka, první. Jo, pojď, jdeme UHC run. A pojď, jedna... 24, ok. A půjdeme spolu tým. Jo. Tady to asi, tady to nejde tým. Tohle není týmový. Tady lobby. Ne, jde, půjdem normálně, ne? Nebo chceš lobby vám mít? Jo. Ok. Jdeme to, asi. Pozdrav. Mám tě pozdravat on mini Cecil. Jo, to ho znám. Kamoš. Chceš jaký lobby? Pojď na 34. Jaké jsi sloby? 34, UHC rán. No, UHC. Dělej, za chvíli to začíná, pojď. 34 jsem tam. A pošlu ti tu pozvánku, jenom najdu hlavu Steve, ale... Já už je mám, tady. Hop, a... Ty vole, já tam seku. Zuzano, jdi pryč. Jdeš pryč. Kurva, neumím parkour. Tak to sletí zase dolů. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Najdi si tam YouTube.
Ty vole, se gratuluje. A půjdeš do obývačku, jo? Nebo do kuchyně, jo? A jako ona tam může klidně být, ale nesmí dělat rámus. Ale kdy ty jsi zmizel? Aha, ty, já jsem tě neviděl, víš, chvilku. No čekaj, já budu na chvilku a fuck, já tu najdu ten stream. Tady ho máš a můžeš jít pryč. Jde v kuchyně. Kde seš? Těžím třeba. Tady. Ale tamhle jsou hráči. Tak jdi pryč. Ale tak PvPčko ještě není zaplý, že jo? Ono jenom a nebylo damage. Ale PvPčko není zaplý. Ne! Ty vole. A já už krásně krumpač a půjdem ten Jo, tak dáš v boku třeba? Na, crafting, já ti vycraftím krumpač, jestli chceš. Jo, jo, dík. Na. Hazím. Jo, jsem před tebou. Dík. Seber ten crafting table. Já vezmu. Já potřebuji najít kejtku. Jídlo, jídlo, no hlavně. Kdybyste se tady, co mám za tak super, tak to je fakt. Ahoj Mary, vítám tě tady na streamu, sorry, že nekoukám nikdy do chatu. Jo, mám tě zdravat Legi od Mary. Jo. Mám kejfku tam. Kejfku kde? To je tak, jak si těžil ten strom, tak tam je kejfka pod tím. Tady. Tady. A hovno vidím. Já vidím všechno. Brak ten svan mamach, se budeš, já hovno vidím. Tak jde obyvák. Sorry za to, že mě cinká mobil, já za to nemůžu. Tam mi chodí oznámení. Shit man. Jdem dolů. Železo! Kamo, já jsem to viděl lávu. Ty vole! Vole. Mě to kýkne za anti-cheat. Že prej těžím rychle... Já na to seru. Ticho, Zuzi. Kamo, mě to kikne za antičí. Ty vole. Na jídlo by? Ne, já na to seru, já jdu na nějaký jiný server, já půjdu na... nevím. Kamo, to byly diamanty. To nepřežiješ, se jmenuje modpack, OK. Stanu nějaký modpack a půjdu hrát modpack. Mě taky, to je kiko za antičí, ty vole. Ale ono to tam hrozně kikuje, ty vole, ty nemáš žádný cheat, prostě. Já tohle gameru vynomaně ten Simpsons pošlu, až se podíváš, že žádný cheat ty nemám. Ne, já to vidím. Kam na jaký jdem? Server? Já si dostanu hard modpack, já si zase, to obeskupně sere, že tady musím prostě dát takhle fuf snímání hry. Tady bum, test, vypnu vám tohleto, obrázek a zazam hry, tohle, obrazovky. Tak jsem na Minecraftu, jo? A za chvilku začínáme. A... přejmenovat. Za chvilku. Začínáme obrázek. Záznam obrazovky, ano. Browser. Přejmenovat. Chat a obrázek, OK. Tak a přidám si sem ještě jeden text a to bude text login. Login. Že nemáš žádný obrázek. Mám, on se tam za koho dá. Máš tam svoji plochu. A ne, to je fialová plocha, ale že tam nic není. Je tam jenom tvoje plocha. No tak to není plocha, ale obrázek. No tak to obrázek plochy, no dobré.
Já nemám žádný obrázek, co bych tam dal, to bys mi musel nějaké poslat. Jo, dobré. Ach jo. No, potřebuji nějaký, jo tohle. Já jsem okay. Mám češtině. Já to mám v češtině. Čeština. Like pro můj Minecraft. Který se lagne. Který se lagne, když si měním tu. Do češtiny. Ne, dobré, jdu vám. Hotovo. Login, já to dám takhle. Asi tady nastavím různou takový ty věci. Login a WC pauzu, ještě sem dáme. Text. Text. WC pauza. A tam dám tohle. Jo. OK. To zase taky zvětším. Já si tam dám více pauzu a to zvětším. Zase ne tolik, až to není přes celý. Tak. A propojím to s... Můžu tady propět třeba? Cena? Přidat? No to ne. Tak. Nějak takhle no. Tu věc je pouze tak. Legi! No? Co tam píšeš? XD. Vadí ti to? Je to hnedka... Tohle věc je pouze tam pryč a dám tam... Nevím. Dát. Text. Technické potíže. Co to bylo úplně? To mě byli v krku teďka. Ah. Tech. Kurva, bylo a myš. Hej kamo, nemluv prostě. Nadávám na svůj míšku. No tak jenom do držky, když budu mluvit prostě. A já za to nebudu. Čekejte chvilku. Jela si kurva prdel. Já tohle zvětším. A bude to vstřed. Já si dělal dvě motiky. Technické potíže a takhle to zvětším ještě i takhle nahoru. No jak takhle, prostě víc s tím neudělám, že jo, nic. A nějakám tam ty technické potíže. A tady se lognu. To. Já chci hrát nějaký modpack a na nějakém serveru. Dám si tady... Tady dáme technicky podívat, dáme pryč. Dáme tam obrázek vypnu, záznam obrazovky, obrázek vypnu a text v chat. OK, tady to. Bum. Op. Dobrý. Teď...
to jen trošku posunu. Tak. Vlastně to teď sedí úplně super duper, to je. No. A to. Tak co byste si chtěli zahrát? Poslouchám. Na jakém serveru? Hej, podívej, jestli tam vůbec někdo je. Tři lidi. Takže to jsem já, Mimi a Miminko a nebo jak to je, a Miri. Poži. Miri. Miri. Nebo co chcete, prostě na jaký server máme jít? Na server Games už znova nejdu. Quick play. Já rozdím na večko, já si tady dám WC pauzu. Mě to baví takhle přenazovat ty věci. WC pauza, bum, a dám tady obrázek. It's magic. Ten chat tam můžu nechat. Nebo já ten chat taky, tak bum, a to. Pohoda. Na záchod. Dobrá. Dobrá. Píšte, na co bychom mohli jít, píšte. Bože. Dobrá, v klidu. Všechno jde v poho. Pouze je. Jaké znáte servery? A? A no, píšte, klidně píšte. Klidně nějaké otázky. Vím, slyším. Dobrý, uf, jsem tady. Tak jsem tady, tak zatím jste nic napsali. Tak legi, navrný server. Quickplay. Quickplay, teď já. No kamo, ale tak, no tak pojď. 3, 2, 1, co chceš? Quickplay. Adam, tak já chci teda minicraft nebo nějak tak a dáme si kamenůžky. Papír, stop. Kámen, nůžky, papír, stop. Teď. Co máš? Nůžky. Kámen. Minecraft. Já bych šel na, jako na ten, ale to... Já vím. No, jo, já. Tak já tam jdu na... Já jdu na Quickplay teda. Já vám nechal WC pauzu, aha. Tak kdyby ho... Vlastně jak se budu logovat, takže já to tam můžu vlastně tu WC pauzu nechat. How shit, man. Já ti ukážu, jaký mám launcher. Když se koukneš teď na stream, tak máš tenhle, ten nebo máš jiný? No teďka tam je furt ta WC pauza, protože to. Já tohle dám pryč a dám tam záznam, ježiš, co to dělám za chukve. Chat tam nechám, obrázek vypnu a dáme záznam hry. A WC pauzu vypnem. Teď za chukve tam by měl být ten Technic Launcher, co mám. No dobrý, už ho můžeš vypnout. Ne, podívej se jenom, já už jsem to vypnul. Podívej se. A se dívám. Ono to chukve, ono to chukve počká, ono to má 30 sekund delay. Já vím. A stopni si tam zvuk, protože jinak bude tady ozvěna. Z toho. Má tam stop, mám tam stopný zvuk úplně. Tak. Máš tenhle launcher? Pěkný launcher. Máš ho? Já mám. Tenhle ten. Aha, vidím. A jestli máš tenhle ten, co tady je? Nemám. Ty máš, jo, ty máš ten starší. Mhm. Tenhle novej, ne, myslím, že je taky na kestaží na tom, ale tak jenom. Jdeme hrát. Quickplay na jedna kolik? 1.8. Okay, počkej, je jedna. 1.8, 1.9, 1.10, klidně je tam. Já si zapnu 1.8, děláš si srandu, no tak to už tam půjdem na ten 1.8, no. No, to nebá. Stream bude tak hoďku, dvě. Hm, jak jo. Tak. Mutí mi mikrofon, čekej. Mutí, prosím. Okej. Okay. Jo.
Kámo, já tady jenom zatím nastavím, že můžu i zmutovat mikra přes zkratky nějaký. Já ti ho hnedka odmutnu, jenom tady nastavím, abych ti ho mohl odmutnout třeba tlačítkem. Že prostě nejenom, ty potřebuješ odmutnout, kliknu a tlačítko, jsi odmutnutý. OK. Něco prostě tady jim, něco říkej, já se jdu nažrat. Já nevím co. No, dobré, musíš něco. Unmute mi dej na tom. Dobré, v klidu. Dobré, v klidu. Jo. Jo. Víš se něco do chatu? Čekej. Hned si to přečtu, chvilku. Tak. Jestli to, abych šla dnes, během tak do... jsem doma a žeru. Čokoládu, mňam, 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 wow. To by se dal taky. Ale jinak si můžete zahrát něco na mém plexu. Ne, já na mém plex nemůžu. Hihihi. Sky Giants. No, budu se snažit a... Nejde slyšet. Já jsem se na streamu.
Oh, yeah. Aha. Jo. Tak on má mutný mikrofon. Prosíš, máte to na plošinu, tak tam máte, že šel na jídlo, takže proto nejde slyšet. Servus, Filip teďka šel se najíst, takže potom možná ti ho řekne. Ty já nevím, co tu mám mluvit. Proč jen do Facebook, ty vole? Jejda. To není toho legého kanálu. Ještě kanál. Tak to nic není. A všichni jsem to posílal. Nejde. Nevím, co mluvit. Tak počkáme, než Filip přijde. What? Všechno pryč. Ach jo. Kdybyste se plně dát můj YouTube channel, tak tu ho máte. Tady v chatu. Jo, uděláme hype, můžeš to sdílet všem, které znáš. Musíš v klidu. A to mi dělá až. Já zpívat nebudu. Proč by měl zpívat? Takže mám ještě kačku na zeleném ráničku, tomu dala až sekundu rozjebala, ty vole. Nemluvte včet prostě, jo, prosím. Já zpívat nebudu.
To není co mluvit. Do té pro malíčka lížu kreden z té pecka. Wow. No, co má? No, to nevím. Jo, díky, že jsi to sdílel. A co má na jídlo, to nevím. Za chvilku možná přijde, takže pitku. Dva. Shit. Kaj se ještě volá? Nevím, co mluvit, ty vole. Bože. Už jsi tu, jo? Tak se odmít mikrofon. A podívej se do toho chatu. Jo, takže. Ty vole!
A jsou tady aspoň ještě, nebo odešli? Já jsou tam dva. Jeden jsem já, druhý nevím. No, Miri, jestli to jsi ty, tak jídlo jsem měl šunkofleky. Jam. Když fuj, už tě bolí z toho břicho. Jo, vypnu na to. Vypnu na to klepaj. To zase úplně krknul. Už máš odmětlej ten mikrofon? Dávno. No tady dokonce už dal zaplou hru. Doma jsem mě připravenou, jo? Nechcem šel jíst. Jo, smajlíček. Já jsem na kveplej. Jsem na kveplej. Dobrý. Já jsem vám neřekl tady chat, jenom vám to hnedka udělám. Chat, bum. To je zmizí malo, bum, Minecraft. To se takhle má. Jsi tam? Čekám mě na lobby kveplej. Tak okej, tak jdeme na kveplej, já se tam, ale zase musím, ty vole, tohle mi se ryží, třeba s kratkou nemůžu zapnout nějaký obrázek. A tím bych zapnul třeba, víš co, třeba login. Tak kliknu tady třeba na... Já se na to potom podívám, ono by to mělo, myslím, že jejít. Tak hodím obrázek, tam dám, jasně. Nebudu se s tím srát, tady hodím obrázek, teď nic neviděj a ten login tam klikat nebudu. Teď se lognu. Já jsem zapomněl své heslo. Neříkej to. Jaké je moje heslo? Neříkej to. No nevím. Neříkej to. Ty to víš. To už vím. Ale opověď se to říct. Někde. Tě zabiju. Piči. Je to... Lego Pipik 1, 2, 3. Jo, jsi tu pořád. OK. Ty vole, ty jsi zkou... Hej kamo, co jsi tady bavil, že tady zůstali? Blbosti. To znamená? Blbosti. To znamená? Na jakém lobby seš? Takže dvojka, jsem na lobby 6. OK, jdu na lobby 6. A proč mám tady zapojit furt ten... Já si zapomínám vždycky vypnout ten... Pičus. Já jsem tady, kde jsi? Já tady. A proč mám skin zasranýho Steve'a? Nevím. Já nejsem Vareza. Tak... Já vím. Tak dej Bad Bars. Ano. Hej, ale on tu není. Jak to, že tu není Gold Rush? Nevím, asi už ho dali pryč. A dej to druhé. Friend. To prostřední. Jsi tam? Friend. A dej... Friend 7. Jsem tam? Ne, full. Klikej na to. No, je 6, ty vole. Já už začínám, ne. Může tvoje segra držet hubu? Zuzi, drž hubu. Potom. Jsem na lobby 1. Čekám tě za. Já chci umřít. Proč nemůžu umřít? Lemeno. Lobby 1. Píči. 1. Jsem na lobby 1. Kde jsi? Kámo, víš co mě nasere, já nepíšu lobby 1, jsem na lobby 2. Teď jsem na lobby 1. No. Jo, vidím tě tu. Tak pojď, a dej Bad Wars. Friend, to prostřední. A Bad Wars Friend 2. Čekej, takže počkej, Bad Wars a Bad Wars Friend 2. OK. A jaký tým? Red. Já nemůžu červený, do červenýho. Červený. Já nemůžu do červenýho. Team full. Čekej. Jo, ne. Seš. Jo, jsem. Jo, dobrý. A vezmu si kit. Kit si nemůžu. Kit nemůžu. Nemám money. 3.
A já můžu mít keep, já můžu si dát keep inventory, když umřu. Tak budu mít 3 keep inventory, anebo wizard, já si dám tohle. Bum. Já jsem si vybral dvoky. Já jsem si vybral kde jsou bronzy? Tady. Jaký tady je nakupování, jo? Ty vole, what? Tady jsou. Tady se staví kvart svema, jo? Tady se žiješ v jiným životě, tady se žije v jiném světě. Sorry, zamiš? To kliky. Mám jít až na střed? Co? Mám jít až na střed? Jo. Tak ale kup rychle meč a zkus po pevný postel, nebo nám jí zničej. Nebo... Já nevím. Dobré. Já už to dávám to. Ne, do piči schodil a jde k nám asi. Ne, on nám odkopal cestu. To si děláš prdel. Mrdé. Mám zadělanou podstavu. Ude. Máš umři. Dobře ty. Já jim tam dodaráš. Nezničte cestu. Dobře. Ne, pomoc, kamo! Ne, pomoc! Kolik stojí goldový meč? 5. Já už běžím. Kamo, až se mi se zhora. Ne! Jak se mi to logi, tak jsem v piči. Morha. Bacha, žlutej. Co si děláš? Do prdele, legy! Já se nemůžu si to logovat jak svině. S tebou, vole, nemůžu streamovat, to by se to hrozně... Neznámý let's play a vlogy, čau. S tebou nemůžu dát, to by se to laguje, ty jsi prostě hrozně... Ne, já s tebou nehraju, tohle je... Už příště si vezmu nikoho jiného a půjdem na Mayplex, ty vole. Kup si nový počítač. To se na mě nasral. Nasral ses na mě? Teď se s náma nebaví. Teď se dáte smát. To nejde. To nejde. Kaj seš? Já hraju... se vezmu to. Já hraju ty, Island, nebo jak se to jmenuje. Ty pičo, tady za úplně všechny bloky a úplně to odlítlo někam do prdele. Tak to odlítlo. A krumpač. A redstone všechen. A jdu všechen redstone. Jau. O, jadle jsem. Co jde s náma za vytěžení diamantu vůbec? Nevím. O, mám meč. Ale diamantu je snad nejlepší, počkej. To je aspoň celý. Teď to oni se toho obal stejně. Ano, to dostává diamantové věci. Tak to je wolf. Já mám wolfa, jo. To jsem ani nevěděl. No tady železo? Co pak mám? 8,5 a 8,5. Kdyby ten byla kovadlina? Měl bych XP, jak se to spojím, ale není. To je zlato, to jsem si nevšiml, já jsem dement. A já nevybírám čestky. Island umím, ale jinak bez barsky nic jeho neumím. Protože se ti všechno laguje. Za to nemůžu. Ne, a kdo za to kdyby... může? No piči! No piča za to nemůže.
Grafika, ty vole, vypnu to, vypnu to. Já mám, kamo, teď je na seru. Já mám 93, 96 FPS. Já mám teďka momentálně 10. 10 FPS? Hraje se ti dobře na tom radiátoru? 20. Ou, to je pokrok. Vá, kde jsou další goldy? Jedno, 15. Já chci zabít svýho psa. Kurva, musím furt padat. Tady udělám takhle, kdybych spadnul, tak já se tady udělám takhle. Tak skončíš, až tě zabije, tak řekni. To se vám teď stalo. Vidím. Ticho. Zuzi, ticho. Potom, až to streamujem. Neboj, sakra. No brdel! Ne! Co jsi spadl? Jo. Jdeme ještě jedný insány. Budu brečet. Kde jsi? Piči. Kde jsi zloby? No. Lobby 4. Jsem tam. Legi, můžu ti něco ukázat, čum? Počkej. Vidím. Dobře, tak pojď Island. Team. Island, máš? Počkej, jo, čekej. Island, team, ano. A Island team 3. Keď si vezmu tenhle. A boom. Pojď do černých, pojď do černých. Já se čekám. Musíš tu, dobrá. Hobbit, mushroom. Ne, Hobbit. Já nemůžu žádný kýt. Mám jenom 45 many. Tak a mushroom, ne, prostřední, Hobbit. A já když na to kliknu, tak nejde hlasovat. Ale jde hlasovat asi. Okay, dobře, že jsi asi zebral kýt. Tebral. Co to je? Top 5 zabijáků, 1000... Jak to dál? Ty vole. Co? Vyhrála Hobbit, yes, aspoň že tak. Mhm. Nechám ti tu tři ty. Jedna. Dva. Dělej, chytíš se. Tři. A máš tam tři ty. Co? Redstone. OK, já se tady vezmu. Kde? Tři? Tady? No. Dík. Ha, vynechal si jeden ten. Jedno zlato. Tak si ho vem. Ale já nedostal žádný lucky bloky, ty vole. Lucky ne. Opis, boom. Já vezmu, ty já vezmu ty diamanty, co tady jsou, jo? Nenám žádný armor. Já mám docela teď, tohle je bůh. Já mám enderpearl. Boty a tohle počkej, obrana, tohle má obrana 4. Co je lepší, obrana 4 s železný armor nebo normální diamantový? Diamantový. Podle mě obrana 4. Ty máš enderpearl, jo? Jo, obrana 4. A já nemám nic, kamo. Vybral jsi tu tak já pro tebe na, tady máš. Pojď sem. Tam na zemdí. Tady. Já ti dodám do čestky. Aha, ne, já ti dodám do čestky, boom. Boom, boom, nemůžeš, až odejdu. Boom, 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 dám ti tam, až, boom, polovinu zlatých jablek ti tam dám.
Polovinu jsem řekl. A to je asi všechno, co ti můžu dát. No. Dobré. Stačí? Jo, díky. Získal jsem 5 toho. To je jedna splash potion a tak. Jdeme dál? Jdeme se postavit bloky? Jo, máš vodu? Jo. Dobře, tak já jdu stavět tam bloky. Ok, tak já tady dotížím přinošení, když jsme potřeba dál. Čau, muziku. Kamo, já ten chat bych prostě, já se tam někdy zapomněl. Tam tady se skáka dolů. Nahoru. Teď tam bude díra a já chcípnu. Já už to vidím. Legi, prosím, neníš někde ty listy, nebo spadnu. Ničím. Shiftuj! Jsou tam? Nejsou, pojď. Pojď. Tady mají nějaký věci. Vem si to, pokud bude štít. Vzali ty diamanty tady. Oh, tady mají diamantový věci. Tady mají gati diamantový. Nevadí, že se vezmu diamantový gatě? Nope. Mám diamantový kůl. Opiči. Opiči. Ne, nemají diamantový gatě, to byl chest plate. Aha. Tak nic. Tam je já nechci nic sbírat, takovýhle pičoviny. Ne. Ne, já jsem to zabral. Enderpearlu. Tam, schoči tam toho, skupordí se za tam tím a zav ho. Kde? Tam tím, co tom diamantovým. Tam? Tam je na tom ostrově. Děláš si prdel. Ty jsi na portul? To si děláš? Legi! Tak jenom četu. Legi chce se YouTube. Feldward. Jo, to si děláš, piču, ne, to si děláš, piču. Já se zbořat, ahoj. Ráš, B. Ne, čau. Honzik, trafný. Čau. Já už vážně už půjdu normálně to. Konec streamu? Ne, já normálně půjdu už CSko, ty vole. Tak běž, ale to volat nebudu už. Ne, CSko nejdu, ale tohle mě taky už nebaví. Tak běž, půjdu. Ne, já CSko nechci hrát, mě CSko moc nebaví. Ale jako mám tam skiny, ale... Ne, ještě nezdano. Kamo, já jsem včera hrál na Hellcase, jo? Byl v kouku. A já jsem říkal, že jo, vyhrál jsem ten žion už. No a hadej, co jsem dostal. Pro sračku. Chceš to říct? Mhm. Karambit Doppler, ale ten. Ne Doppler, já nevím, jak se to zrovna to jmenuje. Ale prostě je to karambit, nějaký zlatý a on je poškozený, hrozně poškozený. A já jsem říkal, yes, budu mít konečně nůž. Poškozený. Mutní mi mikrák. Čekaj, já nevím, jak jsem to tobě dělal, myslím, že tímhle? Máš motlej mi krak. Oh. Kamo, můžu hrát Minecraft tady?
tady. No na klíču. No piči. Ty vole, když to speciálně tady, on má můj kolik mikrák, takže jako já nemůžu jo, ale on, počkej, co vůbec, když si koupím VIPčku, kolik dostanu coinů, výhody bych chtěl vědět, výhody, 15 000 coinů, ty piča, to by bylo hodně, co se možná i koupím. Ještě můžu odmítnout. Tady skáču na lobby. Jmenuje se to lobby 3. Hej, jako proč už si na ní nevysereš na svoji segru a řekni, že už s ní hrát nikdy nebudeš? Že jsi byl ten stavl Minecraft na mobilu. Co řekne? No a tak řekni, že ten Minecraft nemáš! Řekni, že ten Minecraft nemáš, že jsi se o ten stavl a klidně jí to ukaž. A už na to nemůžeš říct nic. A můžeš jí říct, a schválně, že to zrušili ty Minecraft zdarma. Že ona to má z jiný stránky, ale já jsem zapomněl tu stránku. A že si to omylem odinstaloval a něco takového. OK? Jakám, já ti poradím, jak udělat, abys prostě tu segru donutil, aby s tebou nemalo. Odstaň ti Minecraft. Řekni mamce, že až ti dá ty 200 nám a že potom si s ní klidně zahraješ, ale musí ti koupit ten Minecraft na mobilu. A to každá máma nedá 200 za pičovinu. A řekni, že prostě zrušili ty Minecraft zdarma a řekne, že si segře to znajistil z jiné stránky a kterou už to zapomněl. A je to. A stejnak už na mobil nechodí. Stejnak už na mobil moc nechodíš, chodíš na počítač. Já jdu na spawn, hnedka kde jsi. Já taky skáču. A už nic nevidím. Už zase vidím. Už zase nevidím. Už zase vidím. Já bych dal asi ekva... Dáme krystal, po? Dáme krystaly. Trojku. A pojď tým... tým žlutí. Tak, zelený. Tak, žlutí. Jo, jsi žlutej, dobrý, jsi žlutej. Jsem u tebe. Dobrý, jsi žlutej. Jsi žlutej, jsi žlutej. No, a jaký tady kit? Ferment, player...
you've never hungry, you will be. A jo, a jaký kit je nejlepší? Poslední mapa, tak. Ale tak ten miner kolik stojí? 400, já bych si ho koupil, jenže když si koupíš těch 400 coinů, tak ho máš jenom na jednu hru, nebo ho máš už na furt? Jo? No, potom mi to utrčí tolik peněz a nebudu mít hovno. Ne. Já se podívám, jestli ti to odmutlo mi krák. Promluv. Jo, odmutlo. A já můžu rychle i mutnout sám sebe. To je prostě super, že takhle přes kláves si můžu prostě mutovat. Mně to hrozně prostě líbí. Přesně ty mluv pičoviny, zmáčku minus, mut, zas zmáčku plus, už zase můžeš mluvit. Ty vole, GhostGame.cz, čau. Takže nikdy nesloužím, protože hraju. Já konec. Teď, tak miner. Oh, ty vole, ježiš, tohle si na to vzpomínám, ale teď nevím, jak se to, co se tady v tom hraje. Krystal, chraň krystal. Poprostřed to diamanty. Pičo, nekrať to. Co? Mi všechno krade. Wow. Dobrá, jde si pro diamanty. Ty máš ironný krumpáč? Ne. To vidíš, že je normální. Já jsem čo mám je? Já už se stavím. No! Já jsem spadl, jak to? Jsi kokot. Ne, ale já jsem dodržel na tom shiftu a mě to nalipové. Je mrdné. Já mám 21, 22. 23 24 25 26 27 28 29 30 železa. A koupíš mi taky? Ne. Co jsi to řekl? Nic, nic. Nic, radši v pohodě, že jo? Mhm. No jo, jasně. Abych ti nenarval to železo, co mám v sobě, do prdele. Tak narvej. No. Do! Legi, máš rád pipík? Ne. A já tě mutnu, a teď opravdu, máš rád pipík? Aha. Máš? A mám tě ho strčit do zadečku? Nope. Ne, jestli tady... mám tě ho strčit nebo... Teď nechci, potom. Víš ma to, že se ti nemutnu, takže to slyšel celý stream. Já vím. Já lidi, já jsem si prdel. No jasně, jasně, dělal si prdel. Jo. Známe. To piči, já jsem nějaký bílý díře. Kurva. Do ze strany dí... Kamo. Prosím na středu. Ne, nejsem na středu, do piči. Já to tady neznám, jsem noob. Čumek tady podkopu někoho. Ještě mi furt někdo hází bloky. A furt, dopiť. Nebo, dopiť! Jsi sletěl? Žiješ? Vidíš? Snad? Hm? Vidíš, že žiju? Snad? Dop! Kdo? Já zase spadnu do ty díry, na to seru, že jo. Pora. Poda je hoda, prcinka. Koho prcinka? Tvoje. Já nemám prcinku. Já vím. Haha. To je díra!
Já mám 40 FPS teďka. Já jsem tam díry. Teďka na streamu. Tak je přesně do té díry. Kamo. To je prdel. Co já mám ty? Nadějíš mi taky? Na dva. Jestli mě někdo zabije. Za tebou je někdo. Kdo? Já jsem si ten posramal, ty vole. Tady jsou diamanty, demente. Tady vytěž. A, diamant. Povacha, jde tam. Oni nevěří. Potřebuji ještě jeden. Do piči! To je zlej! To je zlej! Koko... No. Nejdřív Míra, potom mě zabije, vole. Kaj seš? Já ti dám ty 4 diamanty, chceš? To je zmrt. Učit jméno. Tak ho schodím. No dokun... Ne, já to nehraju tohleto, já mám vždycky karmu. Já mám špatnou karmu vždycky. Já vždycky buď chcípnu, nebo... Já takovýhle mini hrát nebudu. No a ty hlavně taky sletíš, jo? Se 4 diamantama. Děláš si pr... Pojď sem. Pojď sem. A ten ty vypikuje nebo je tady. Jo, tady. A ten... To něj. Ne, pojď dozadu, nebo tě zabije! Hej, ale on měl jít za tebou a potom bychom ho lehce sklodili, on má asi anti-cheat, vole. No, má. Tá, anti-cheat, anti-knobek, protože vůbec se odlečuje, když ho boknu dřevěným mečem, správně by mělo co... Ne, odlítnout. Já jsem zničila Miška. A co se jí stalo s ní? Dobré, o. Nemůžu klikat. Dokundy, já prostě to nehraju. Už tě to nebaví. Dobré, ta Miška už je poho. Jsi spravil. Já jsem debil, vyhodil krumpáč. No to seš koko teda. Já jsem debil! Já si radši skočil sám. Pojď, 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 já tam vidím, já tě tam vidím. Tě tam vidím. XD. Jdeme jako schodím. Já schodil jsem ho! Dobře, pojď na diamanty. Ale on měl to oko, dohaje. On je naprcený kokot. Škoda, že lidi nemůže vidět můj pohled. To bys musel taky streamovat, abych to propojil. Mám jeden diamant. A druhý. A jdu pryč. A jdu do píky. Ne, sletím, že ne? Ne! Máš, kolik máš diamantů? Já mám jeden! To je kokot. Počkej, zůstaň tu, já ti ho hodím. Já tam nejsem. Kokost. Pojď. Ne, do pič! Já to nehraju! Kamo, já tyhle hry nesnáším, ty vole! Ne, on je si vylukem. Ne, pojď! Pojď. On tě se střelil? Jo. Ty vole, já tohle nehraju, už tohle mě nebaví. Pojď. Ne, já to nehraju. Jak to, že má tak dobrý meč? To je meč. Ale jak to, že ho má enchantovaný? Vždycky, když vidí... No, prostě vytěžíš diamanty.
Jo? Udělal si z toho diameč a ono ti ho hned enchantne při craftingu. Víš? A dva diamanty. Já pomoc. Chci vklidit docela domů. Až by mě někdo sestřelil. Ne! Hurá. Pohodě. Au! Ne, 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 ne! Ne, ne! Ne! Do... Diamanty? Schodil jsi, šum! Ne! Ani, jak jsi tak rychle? Jízle. Ne! Jsem ho taky portnul, schodil, ale on měl to oko. Ale schodil jsem ho. Já měl dva diamanty. No, já to nehraju, vole, když nemám SC. Čemu se tam směješ? Jsi se spál něčemu jinému. Ty vole, mě bolí úplně krk sem stuhlej, ah. Já jdu zníkit. No, já jsem ho tady úplně... Věřím. Ty ho prostě... Abyš mě nedávám její štrovku. Co tady prostě schodíš? Hej, čum, co já dělám? On půjde za tebou. Čum, co udělám? No ty vole! Dokud já neumím skákat, já to nehraju. Hej, tohle bude asi poslední hra, tohle bude asi konec už. Já už si budu koncept, protože mě hrozně bolí krk. Za krkem mě to hrozně bolí. Jau, jau. Au. Já rozhodám. Ten. Oprcanej. To proč se myš? Vlastně! Já mi to nechci zatačit tu myš, ty vole. Ty vole, za proč na myš? Dokudy? Vůbec jsem nikoho neschodil. To mám říkat já taky ne. Ne, on má luk zas. Chci mě na takovinu ple! No, to jsem řek. Já to nehraju, já se odpoju asi už. Tak jsme si ne, asi nic nezahráli, ale... Já už mám hotovo. Takže tohle bude asi konec. A... Tak zase někdy. Čau. Čau čau. Čau čau.